Objevili houbu požírající plísně. Příjemný večer, na Primě startuje hodina plná informací. Zprávami vás dnes provedou Sandra Paramová a Roman Fojta. Objevili houbu požírající plísně. A to by mohla být dobrá zpráva pro všechny, které trápí třeba plísně nohou. Odborníci totiž plánují využití houby v medicíně, protože už si ověřili, že nijak neubližuje lidskému organismu. Dvojice českých vědců už dokonce získala pro svůj nápad patent. Teď v laboratořích vyrábí preparát pro všechny pacienty, kteří budou chtít novinku vyzkoušet. Takhle vypadá plíseň. Trápí průměrně každého druhého Čecha, anebo může vypadat třeba i takhle. A právě z nechtů se dostává jen velmi těžko. Tento muž na ní trpí už víc než 20 let. Jsem se snažil to odstranit, ale nejde to. No. Ta plíseň je zarostlá do té rohoviny toho nechtu a i když se to ostříhá, co to jde, tak ta plíseň prakticky už vyrůstá z toho nechtu. Plíseň ale velmi často poznáte i podle zarudlé pokožky. Kůže svědí, odlupuje se a praská. Velmi často je mezi prsteníčkem a malíčkem. Postihuje až 50% populace, zejména ve starším věku. To místo začne být takhle trošku tmavší, když to vidíte. Problém ale je, že lidé často o ničem nevědí. Plíseň totiž nebolí. Mě to vůbec nesvědí, neobtěžuje. 2 Češi po letech výzkumu zažádali o patent a už ho mají v kapse. Teď rozjíždějí výrobu ve velkém. Kultivují živý organismus, který se nazývá odborně Pythium oligandrum. To je v živočišném světě svým způsobem predátor, protože je to houba, která požírá jiné houby a v podstatě nic jiného ji nezajímá. A tady v laboratořích nedaleko Prahy se parazit, který plísně požírá, pěstuje. Pacienti ho pak mohou použít třeba k léčbě plísní nohou a zabírá prý nejen na to. Pro leženiny, jako jsou bercové vředy, bylo zkoušeno a s velkým efektem i na lupenku, atopický ekzém a celou řadu dalších postižení. Napadá jiný plísně, odebírá z nich pro svoji potřebu živiny, až je vysaje a zahubí. Pak už nemá potravu, protože není schopný brát živiny z ničeho jiného a odrůstá mu to z kůží, s nechtem nebo ze srstí. Pythium zajímají jenom ty mikroskopické houby, to znamená, když splní svůj účel a svým způsobem nemá co baštit, tak místo opouští a rozhodně tam nezůstává. A tady už vidíte, jak se parazit šíří. Takhle se dostává k plísním, kterými se živí. Majitelé patentu navíc mají i verzi svého preparátu pro požírání plísní na zdech domů. Těch hub je asi na 3000, které dokáží požírat jiné houby, ale v podstatě Pythium je asi z nich jediné, které nenapadá lidský organismus a které není možno spojit s nějakou infekcí. Bohumil Roub a Jiří Frelich, televize Prima.